Před náma je poslední runda fotek, občas se někomu uleví, ale většinou bývá nejtěžší, nejtěžší runda. To je taková jako všeho chuť, prostě já to vždycky říkám backstage, takový jako srandy, špeky. To je sranda taková tohle. Časy soukromí. To vypadá, že nedopadlo třeba u, jako ubytování po koncertě. Ne, takže... to je koncert. Jo, to právě probíhá. To může být koncert v Plzni třeba. Tohle to je koncert ve Stříbrný Skalici na Mariáně. Den předtím měl pan kapelník svatbu, veselku. A tohle to je pauza. To je jako byl hodinový blok, pak byla pauza a pak byl další hodinový blok. Já čekám, jestli řekne, jestli kecáš, nebo je to opravdu. Já si, ten si taky myslím, že na Mariáně jsme neměli ten plagát tam za náma. Tohle to je fakt z Mariány, když tady máme ještě tu mašli. No, může to být klidně z Plzně. Je to 100% kde my jsme hráli třeba 5-6 písniček na konci. Aha. Takhle. Ale to je prostě, bez bubení. Tam. Je tak, když do toho prostě jako dáš všechno. A to už je dlouho. Jo, to já jsem myslel, že jste všichni takhle. No ne, to byla, jak jsi se ptal na tu takovou nějakou samozřejmě, historku. Možná z té akce. Prosím. A to je z Mariány, to má pravdu. Tohle to je z Mariány, to si pamatuju, ale já jsem jenom mu chtěla zlepšit náladu, protože on byl už takový smutný. Jo, takže tohle je prostě jako fórek, není to jako to, spíš vypadá, že jako je to nějaký krytí, tohle, no. Nějaká obrana, jako někdo neumil prostě hajzlíky třeba backstage. Nebo no, když jako je to několik koncertů za sebou, tak pak už nevíš roupama, co by sis vymyslel, no, tak občas. Jako, že by se člověk vlastně na pódium mohl začít nudit. No, právě. Tak někteří si jako lehnou, když se nudějí, někteří si dají ručník na hlavu, někteří odejdou. A to byla pauza, jako. Tohle nevím. Z té fotky není tady, vidět. Hele, tady další způsob. Ne, taky se nudil. Věnuj se komentáři. Z nudy se začal dloubat. Jsem říkal, se tam válí, proč já bych se nemohl si urav nose. Říkám, co ty lidi před váma vlastně tady, no tak si počkáme, si to tady odleží, ten se pošťourá. To mě vždycky překvapí, ale tohle šťourání se jim vždycky hrozně líbí. No. Tak je to hezký. To je v souvislosti s nějakým textem, tam něco je v oholubech. Jo, zase choreografie. A zase choroška. No. To jsou ty hodiny, ty dřiny v tom studiu před tím zrcadlem. Tak důležitý je, že není jako to ticho na place. Ať už jako někdo spí, leží, zafáčovaný, obvázaný, tak pořád se tam jako něco děje, že jo? Ano. Pokládám. No. Jo. No. Tak už se dokonce nudějí dva, že jo? Tak na tohle jsou vždycky potřeba dva, no. Teď je otázka, jestli ten prst prostě je v té puse nebo taky v tom nose někde, jako mezi. To už... To zde nále musí říct. A bohu, kde je druhá ruka, že jo? Ne, ne, ono se to zdá, my tam máme mezi sebou takový distanc asi 8 cm. Vlastně to blbej úhel, to je prostě jenom blbej úhel. No. Kresluje. Zatracený objektivy. Tak to je zpětně na té veselce, ne? No to je furt, to je neustále ta Stříbrná Skalice, to znamená nesu občerstvení. Klad, ne, to je klad, co to je? A zbytek dortu asi. Zbytek? Řezy. Řezy na Stříbrném tácu. To je taky tam moc stále, no. Tam je ten poznávací znamení, ten motýlek, jak jsem měl uvázaný kolem. Ale to už nevypadá na pauzu mezi písničkami. Tohle to je po koncertě už to. Jo, vlastně. Takže to už je v plném právu tohle. To už nevěsta ztratila tu mašli. A... No, to, není... to je u stolu, to jsem já. No, a to není tvoje ruka? Je, to je. Taká jsem. A podle čeho se jako poznáš? No, já si tak to držíš cigáro jedině. Já si to pamatuju, já jsem tu fotku třeba viděl, že jo, tohle já se pamatuju. No jo, to bude ono. A to jste jeli domů, ne, pomalu. Tohle to je oblíbená taky, zábava. To jsme přijeli zrovna. To je po koncertě taky samozřejmě toto. Co znamená oblíbená zábava? Oblíbená zábava tady našeho Vrány. Dobře, a to je jako v reálu jako vysazování. Vysazování dveří. To je jako koníček, no. A co se s těma dveřma? Já ti pak pošlu ještě nějaký fotky. Pošli dveře. No to budeš koukat, kde všude se dají vysadit dveře. Všude, zase to fakt jako všude. Chápu, když někdo třeba vytrhne patník, že jo? To zase nechápu já. Tohle. Pauzička na čurání, ale končí v dodávce. Tak jestli třeba nemáte na skladní no. Ne. Ne, to se zase vrátí zpátky. To je jako do těch pantů dokonce. No, samozřejmě. Ale to už nedělám já teda, jo. A umělec přece nebude. To je prostě jenom taková kratochvíle. No. Aspoň tak, když ho hledáme a vidíme, že jsou někde jako vysazený dveře, tak prostě jako, kdyby tam dal vizitku, byl jsem zde v Rána. Tak to je místo té vizitky, kterou mu a dobře, ale občas i dřina, ne? Když ono jako občas ty... Ono teda samozřejmě proporce jako k tomu jsou, ale... Já mám pocit, že to má předepsaný od trenéra. Jsi jeden z mála, kdo to jako vidí jako hlouběji ten problém, že? Takže skutečně je to dřina v první řadě. Já bych jako očekával, že místo jako odpovědi chodím do fitka prostě... Ne, tady takhle to stačí. Vysazuju veře, že jo, jsem namakanej. Stačí takhle. No tak to je zajímavý, to jsem to ono. Tak to je náš manažer tohleto. Tak tohle je náš manažer. Umřenej.
On to s náma taky v Prahu nemá jednoduchý. Něco no. počítal hrozně dlouho. Já tam dokonce vidím ty nechtíky dva, tam jsou nějaký přemalovaný. Jo. Můžu se na to podívat? Hej, a promiň, ty fakt nevíš, jo. A ještě mimochodem teda bych se zaměřil na ten spodek. Slova tam mu čouhá, že jo? Kalkulačka. Ovladač na nějaký... No, to je divný, já vůbec jako nezachycuju, odkud to je. Vibrující telefon. Ale tady je nějaká noha. No, Šišmarja. To je ta fanánková, ta umělohmotná. Teď jsem to chtěl říct, aby vůbec byla pravá, že jo? To taky nikdo. No, to vůbec nevím, kde to není jeho velikost, ale... Kde se to pořídilo? No to je prostě vidět, kolik je s náma práce. To je jedno, kde to je, jako jo, ale... No důležitý je, že vypadá prostě, spokojeně. On to prostě nemá jednoduchý, jako jenom sehnat to takhle, jako různě dveře a ručníky. A všechny ty další věci. No jo, vlastně, než kapla vody, jde ještě poposkánět dveře. Opravdu. A teď se jde asi z klubu do dodávky, že jo, nebo... Ano, to je řidič, takže ty, co už nemůžou jít do dodávky, tak si je přinese. A zase se usmívá, takže prostě taky to bere jako automatická prostě jako... No říká, tak už pojďte, kluci. No, už toho nechal na chvíli. No, občas je lepší prostě to sebrat na záda, než se dohadovat. Tak to ani nebolelo nakonec. Jak koho? A už to vypadalo, že jsi smál. Jsi takový nejvíc fotogenický, evidentně. Tak to slyším prvně, ale... Nejvyšší čas nebo ideální časy zasoutěžit pro nepravidelné diváky. Připomenu, že mi tady takhle náš dnešní host zahraje alespoň úryvek a váš úkol bude uhodnout název písně, poslat mi odpověď na soutěž@finerock.com. Soutěžíme jako vždycky o spoustu krásných cen, magazín Help Music, nádherný věci tady od Tří sester, taky od party samosebou.cz, to se mimochodem týká recyklace. Vy asi, že jo, tak... A když se nás podívám, tak je to jasný. Třídění, doma, určitě. Recyklace. Poctivý. No je ten přístup zodpovědný. Samozřejmě, zodpovědně. Dáme pro sebe. Pro naše děti. Ano. A děti pro budoucnost. Ano. Jo, na festiáku, žádný zahazování. To pak prostě případě. Vyzbíráme všechny. Takže to se to vlastně vyplatí, pozvat tři sestry na svůj festiál. No jistě. To vždycky zatáhnou. Super, tak já poprosím o ukázku, ať máme taky o čem soutěžit. No. Tak. Choreografie. Ano. Nádhera, děkuju moc krát, ještě jednou zopakuju, soutěž@finerock.com, posílejte mi odpovědi nebo vaše tipy, odhady, co vlastně tohle bylo pro Bůh za písničku. No, to by mě taky zajímalo. Čas se nachýlil, mě nezbývá nic jiného, než si v rychlosti krom turné, o kterém víme, vás čeká, taky víme, že vás čeká vánoční tradiční večírek, velké ky. Jo, večírky. Ky. Tak ono jich je víc nakonec. Jsou dva, my to vždycky stříháme. Jeden rok je velký koncert v hale a druhý rok jsou klubový koncerty. Většinou fakráči, teďka jsou dva. Aha. Data si lidi dohledají. No, to rozhodně. A po novém roce? Třeba je pauza. Tušíme, jo. Dva měsíce. Dovolená v Itálii. Se uvidí. Je volno chvíli. Každopádně, já přeju, ať turné se vydaří s Vysáčema. Děkujeme. Není samozřejmě asi jako pochyb, proč by se nemělo vydařit. Budeme se snažit. A děkujeme moc krát za návštěvu. Mějte se krásně. My taky děkujeme pěkně. Naschledanou. Tak na viděnou. My si samozřejmě na závěr dáme ještě pecku od Tří sester. Mějte se.